Příchod primátora statutárního města Mostu do zasedacího sálu magistrátu za zvuku fanfár neznamenal zahájení zastupitelstva, nýbrž začátek aktu, při kterém byli oceněni nejlepší žáci a studenti ze zdejších škol. Žáci nominovaní svými učiteli tak zasedli na místa zastupitelů. Před předáváním cen zaspívala přítomným Lucie Richtrová z mostecké základní umělecké školy Floriana Leopolda Gassmana. Chci tě mít a nechci být ta druhá. Nejen základní školy, ale i základní umělecké školy ve městě navrhly své nejlepší žáky. Zpravidla šlo o ty, kteří letos skončí a míří na střední školy. Jeden po druhém si chodili pro ocenění, diplomy, dárky a také potřesení rukou s primátorem a vedoucím odboru školství, kultury a sportu. Primátor přiznal, že pro toto oceňování má jistou slabost a je hrdý na naději pro budoucnost města. Máme tady nejen chytré, ale i talentované děti a já jsem moc rád, že každý rok můžu být u toho, když jsou oceňovány. A já věřím, že ten trend bude ne pokračovat, ale vzrůstat, že těch oceněných tady budeme mít každým rokem víc a víc. Například žákyně z 9. třídy základní školy Václava Talicha byla oceněna mimo jiné za empatii, usměvavost, vstřícnost a ochotu. Společně s dalšími spolužáky vybojovala své třídní učitelce vítězství v krajském kole ankety Zlatý Amos. Sama se za výjimečnou a odlišnou žákyni nepovažuje a poukázala spíš na ostatní spolužáky. Ne, v naší třídě je plno výjimečných žáků a bylo těžké vybrat ty nejlepší. Ze základní umělecké školy Floriana Leopolda Gassmana byl oceněn 18-letý mladý muž, který exceluje v uměleckém přednesu a divadelních projektech malých forem. Volkrův Prostějov, Jiráskův Hronov či Šrámkův Písek, to jsou festivaly, kde sbírá ocenění. Poezie a divadlo dnes nepatří do hlavního proudu. Petra přesto baví, co ho nejvíc fascinuje? Myslím, že ty lidi, protože když se jim to dává a oni to potom vracejí zpátky, tak to je podle mě na tom to nejlepší, kvůli čemu se to jako dělá nebo kvůli čemu to chci dělat já. A vlastně, když se něco takového potom, když člověk vyleze na to jeviště a dá těm lidem tu energii a oni ji vrátí, tak podle mě není hezčí pocit než právě tohle. Pedagog, který mladého básníka, herce a recitátora vede a mimochodem je sám držitelem několika ocenění, vidí situaci také pozitivně. Jo, určitě je super, když ty žáci makají a dřou, tak potom jsou vidět výsledky a oni se rozvíjejí, takže jako pedagog z toho mám rozhodně radost a myslím si, že i oni z toho mají radost, takže to je radost na obou stranách. Po žácích základních a základních uměleckých škol byli oceněni i studenti mosteckých středních škol. Důležitým poselstvím pro všechny bylo, že hlavně zaznělo přání, aby si všichni užili blížící se prázdniny.